Party Style jsme vyrazili do očka! Woo! Tak a proč tady vlastně jsme? Jsme tady protože volíme Party Style. Party Style znamená asi co? Party Style? Jakýkoliv style na party. Přesně tak, Mirek to vystihl úplně přesně. Mirku, ty jsi nám zapozoval do našeho časopisu, na titulní straně propůjčil si svoji tvář. Ano, tak proč ne, víš, tak zaprvé váš časopis je dobrý, čte to hodně lidí, tak proč to neudělat? Přesně tak, náš časopis je vlastně, já si to dovolím říct, nejlepší průvodce v Praze. A my jsme rádi, že tě tam máme na titulu. A poskytl si i rozhovor. Tak musím říct, že nejkomplexnější, že jo, samozřejmě nejbarvitější, nejkvalitnější, najdete ho na nejvíc místech po celé Praze a České republice a tak dále. No tak my jsme se ptali na, vážní redaktoři se mě ptali na různé věci, tak tam jsou ty odpovědi, tak kdyby někoho to zajímalo samozřejmě, tak není problém si to přečíst a zároveň se kouknout zároveň do celého Prague Moonu. Wow, tady pojďte. Prague Moon je prostě nejlepší. Mirek Šimunek. Czech Pussycat Dolls! Přesně tak, Czech Pussycat Dolls tady v Praze, tady v České republice zavítali do českých klubů, že jo, s tím, aby se nám ukázali, co vlastně umíte, co vlastně děláte. Tancujeme a zpíváme. Tancujete a zpíváte. Já jsem viděl vaši show vlastně před chvílí tamhle vedle. Bylo to úžasný, uchvatný. Já se vás jenom zeptám, co považujete za svůj největší úspěch momentálně? Vystupování po různých klubů. Tak to je skvělý. Takže české Pussycat Dolls, podívejte se na ně, jsou opravdu nádherný. Sledujte All TV, sledujte Prague Moon. Příští týden se uvidíme.